No tak jo, nazdar parto, já vás vítám u dalšího streamu ze hry Graveyard Keeper. Předem mého streamu se chci omluvit za včerejší ušlápnutí vedle. Bylo to poprvé snad během tohoto roku, kdy se mi podařilo odvysílat tak špatnou hru, až jsem sám sebe potrestal a dnes tady piju jednoho nejmenovaného Birela. No strašné, strašné, co to včera mělo být, nechápu. A přitom recenze některých autorů jsou až oslavné. Kdo neviděl, ať tam běží, zítra to možná, no zítra ne, já to pozdržím, ale jednoho času ta hrůza vyjde i na Twitchi a to se potom pomějou všichni teda. Ble. No, ale zpět k panu Graveyard Keeperovi, protože já už prostě tu hru dohrát musím, to je moje povinnost vůči vám i vůči sobě, vůči tomu času, který jsem strávil, nelidské hodiny u tohohle počinu, řekněme, protože to už, já nevím, já si myslím, že už to budou desítky hodin se tady s tím crcám, abych byl slušným hochem. Takže doufám, že vy to tady se mnou ještě pár posledních dílů vydržíte, protože už se to chýlí určitě ke konci. Nemůže být tolik obsahu. Streamečku, čau, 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 čau. Dnes doufejme, že to bude vážně veselější než ten včerejší stream, protože to bylo špatný a nedokážu na to zapomenout, blé, blé, blé. To bylo tak moc fujka, že u tohohle spočinu, spočiň v pokoji, hochu. Tak, když se tady podíváte, tak určitě uvidíte, že obvykle tady mívám mnohem méně truhel a více nepořádků, nicméně jsem se rozhodl, pozor, a teď pozor, zdenda, čau, rozhodl jsem se trošku si tady poklidit. Takže jsem se tomu pokusil dát nějaký řád mimo stream, kdy se nechovám jako úplný psychopatický maniak a mám i trošku normálního myšlení. No a tady jsem si hodil takovou směsice bednu, řekněme. Ale jsou tam většinou ty výrobky, které tady odsud padají. Tady mám kovové věci, protože je to u kovu. Tady mám dřevěné věci, protože to je u dřeva. A tady mám kamenné věci, protože to je u kamenu. Vidím tady menší neschodu v tom, že se mi sem připletla kostka, ale to je díky tomu, že tady Mr. Zombák to prostě hází tam, kde je místo, jo? Takže když já ho nechám vyrobit něco, tak on to sice vyrobí a pak to hodí někam, kam ho prostě nějak napadne, on je takový psychopatický poměrně. 7/6, jak to sakra udělá, to nevím. Nazdar satané, dobrý večery tobě. Takže vidíte, že jsem trošku zapracoval sám na sobě. Musím to tak nazvat. A nebál jsem se toho, no. Nebál jsem se toho, až tohle vyrobí, bude mít další práci. Já se tady pro ně jako předpřipravím, protože samozřejmě je to potřeba. Je potřeba, aby byl furt v zápřehu, jo. Oni ty zombáci mi teďka dodávají poměrně hodně surovin. A mně zbývá čas na modlení a jiné světské věci, samozřejmě jako je třeba výroba sajdru, protože ta je, řekněme, mou prioritou, chlást, hospoda, víno, chlebíčky, jo, a tak. To je to, co si užívám já. Mám zombí vinaře, zde, to je můj mistr zombí vinař, dá se říct, že jeden z nejlepších. Zase jsem si tady udělal novou přihrádku, řekněme, trošku chlastovou. Takže sem samozřejmě dávám ty věci, které chci, aby jsem si zpracoval. Nějaký ty jablíčka, že ho přihodíme. Jede pivař, jede vinař. No a pro vás si samozřejmě schovávám ty nejhezčí věci. To znamená, podíváme se na hřbitov. Půjdu tady zkušeně tím. Ale nejdřív mu to... myslel jsem, že mu to přepnu na stříbrný, ale zatím tady ještě nemáme dost stříbrných hroznů. Budu muset udělat ještě jedno vinaře. Už se ti podařilo hrobaře dohrát. Já jsem smutný a zklamaný, že jsi to dohrál dřív než já.
Tady se mi podařilo udělat si alchymistický stůl level 2 a čekám jenom na vás, až mi řeknete, jak sakra udělat to zlatý hnojivo, protože toho zlatého hnojiva bude zapotřebí. No, nějaká ta víra bude taky zapotřebí, nicméně si úplně nemyslím, že bych mu musel jako plýtvat. Tady jsem naházel zelenáče, to znamená kvalita hřbitova 200 byla dosažena. Hřbitov by mohl být, těžko by mohl být hřbitov lepší. Já nemám brýle a vidím hovňáka. Hřbitov je v skutku dobře udržovaný, je z něj cítit ta láska, co jsi do jeho zvelebování vložil. Ano, samozřejmě. Měl jsi někdy nějaké problémy s inkvizicí, duchy, čarodějnicemi? Měl jsem nějaké problémy. Ano, to jsem měl. Nechme toho, to byla nepatřičná otázka. Nejsi zavřený v inkviziční cele, takže všechno musí být v pořádku. Proč vůbec stavíme ty nesmyslné lodě mrtvých? A celá ta věc ohledně živých mrtvých, podle mě to jsou jen povídačky. Vůbec jich nemám plný sklep, vůbec. Každopádně ty peníze mohly jít do kostela namísto do té stupidní loděnice. Je to tak. Vyrob 3 mramorové sochy zlaté kvality. To shodou okolností mám také hotovo. To znamená, že jsem se vážně připravoval na dnešní stream, dámy a pánové. Tady si nechám 3 místa. Dokonce jsem si tady dal lektvar rychlosti, protože pan Satan říkal, že se vážně hodí. A sledujte, to vůbec nestíhá ten počítač. Ale rychlost. Pár excellence, ne, k jabkům se nepřibližuji, ochu, to by mi bylo zle nedobře. Postavil jsem si tady i vodní pumpu, water pump, jak by řekli Angláni. jo, dneska to půjde, to úplně tuším. Jak to, že jsou 2, když jsem měl vyrobený 3? Zřejmě nějaký špatný safe. Tak teď se už vůbec necítím safe, jestli teď nevyrobím 3. zlatou, tak budu smutným hochem. Mám jí, výborně, na poprvé jako pája. Nazdar čudlo, já ti dám tajtrliku, ty tajtrliku. Neříkej mi tajtrliku, za první nevím, co to je, a za druhý mě to uráží. Tak podívej, hele, koukej. Ohledně té katedrály, tady máš ty sochy, ty šmejdíčku. Dokončil jsem ty sochy, myslím, že ta na hřbitově je nejlepší, ano. Všechny vypadají opravdu úžasně, opravdu mám tak mužné lícní kosti. Pane, vy máte ty nejmužnější lícní kosti, jaké jsem kdy v životě viděl, jistě. Tuhle umístím přímo tady před hlavní vchod. Tak. Ježišmande. Tak ta se vám povedla, ano. Můžeme to tady povýšit celé na katedrálu, je to 212. A já tady konečně můžu dělat pořádnou mši. Vylepši to. No jo, nádhera. Je dostatečně vysoká, aby z ní byly vidět městské hradby. Také nedošlo. Výtečně zbožňuji svou práci. Takže teď se musíš stát šlechticem, aby si mohl stát po boku jako rovný s rovným při velkém obřadu. Ne, tentokrát je to důležité. Potřebuji někoho blízkého královskému dvoru. Šlechtické doklady seženu. Možná bys mohl promluvit se svým přítelem Lordem Inquisitorem. Není to můj přítel. Ale mám mě rád. Když mu to dovolím. Skvělé, takže sešni šlechtické doklady a od někoho důležitého si nech podepsat přijaté pozvání. No tak v pohodičce. Mám šlechtické doklady, mám to přijaté pozvání. Okidoki, já jdu dovnitř, ukažte. Tady se to ale sakra zvětšilo. Tady se to zvětšilo. Tady se mi bude líbit. Tady se mi bude modlit. Pojďme na ně. Když budeš mít zelenou polévku, nebo co to je, tak budeš mít asi 3 minuty působení navíc. Jo, to zelí, vím. Co myslíš, to je ten pomalej metabolismus. Tak to zkusím. Ano, modleme se za požehnání. Naházejte mi víru, jenom 6. Nějak si jim zvedli s katedrálou to, ne? Nároky. No, přihazuj. Nic moc, Zoši. Nicméně očekáváme mohutné dary. Už je to tady. Důležité je žít a nežít jenom tanky. Tak. Jak to máme? Zlatý stříbrný příběh okamžitě s nima rozklepá.
Ne, jsem, ale jsem naproti. Docela přemýšlím o tom, že si pořídím nějakého veršotepce. Tak. Když už mám tu rychlost, tak si rychle se běhnu do dungeonu. Vyhodím si tady lepky. Bez depky. Protože lebek je zapotřebí. No a co máme dneska v plánu? Dneska ještě uspořádáme pěkně party se slečnou půvabnou. Protože party se slečnou půvabnou je zapotřebí samozřejmě. O tom žádná pochybnost. Já bych si vyrobil aspoň 6 džberů. Pojď a makej. A myslím si, že potom bychom to jako završili opravou ještě mlýnu. To bych taky moc chtěl. A dobrý den, pane bez mozku. Oni jsou všichni bez mozku, takže je to neuráží, jo? Abyste si nemysleli, že urážím své zaměstnance. Jenom 19, sakra práce. Protože jsem chtěl samozřejmě vydělat a mít co nejvíc zlatého vína, tak jsem si ho zasadil sám, růčo strůčo, chápete to, jo? Vlastníma rukama, pohnojenýma, jsem to tam vrhnul. No a ukaž, můžu ještě něco? Nemůžu nic. To je teleport. Ještě si nahoře vyhodím bílý prášek a nějaké ty lupy. Galad, dobrý večer. Dej si do sklepa ještě zombíka, ať ten chlast nemusíš nosit do hospody ty. To je dobrý nápad. Velice dobrý nápad. Dát tam třeba tohodle. Ale když já tady potřebuji jednoho operačního zombíka, jak já s radostí vždycky říkám, a nicméně asi by to šlo, jako no. Uvidíme. Řekl slepej. Tak, nech si tady vyrobit karafulexo, aspoň se zbavíš toho prášku, který už sebe máš. Tady bych si odflusnul ještě ty čočky. Čočkince, jo, obzvláště Galad se to určitě bude líbit. Když jsi to měl pěkně srovnaný, všechno logicky tam, kde to bez problému našel, protože to tam patřilo. A všimla jsi z Galad, jak já jsem na tom zamakal. Koukej, tady u železa mám železné věci. Tady u dřeva mám dřevěné věci a výrobky ze dřeva. A tady u kamene mám kameny. Akorát ten zombík mi v tom vždycky jednou za čas udělá prostě bordel, protože to frkne někam a je mu to úplně jedno kam. Tak. A teď něco říkej. Teď bych očekával pochvalu, že řekneš, Lexo, ty jsi mě snad poslechnul. A já bych řekl, neposlechnul. Udělal jsem si to podle sebe. Mimo stream, kde mi to uvažuje jako normálnímu člověku a ne jako Lexoslavovi. Tak, já tady nicméně naplním své poličky chlastem. A uspořádám oslavu pro slečnu půvabnou. Slečno, vy jste tak půvabná. Mrkvánky, budou vám chutnat i mrkvánky, protože koukám, že bedny s vybranými lahůdkami jsou vybrané. Takže pojďme vydělat. Pojďme vydělat nějaký prachy. Jo, já musím ještě ale ty letáčky. Aj, 15 letáků. Nemožné. Vezmu to útokem sklepem. Ano, koukám, že ten lektvar rychlosti se mi bude velice zamlouvat. OK, máš pochvalu, malé bezvýznamné plus. No, dokážu s tím asi nějakou dobu žít, ale budiš. O jídlo jde jedině v těch případech, kdy právě pořádáš tu oslavu. Tam sežerou cokoliv de facto. Akorát je to hodně špatně naceněný a máš pravdu, že se to moc nevyplácelo. Sleduj, jak mi zase dojde. No jasně, když jsem to říkal. Sebral jsi ho nebo ti fakt došel? Došlo! Proč to došlo? Já nechci jít zase pro nějaký debilní péra někam. Co mají někde za kloboukem strčený. Maminko, já chci koníčka, nemůžu si koupit u někoho letáček. 3 orlí pera.
Už se mi toto... Ne. Aj, karamba! To je nepříjemnost. Tak aspoň vezmu tohle po cestě. Mám to po cestě. Nazdar, Leno! Čau. Jo, možná jenom blbě vaří, to máš pravdu. To. On to jenom neví, on jenom blbě vaří, to je... Prach bídný kuchař. Slečna půvabná jde do hospody, nazdar, drž se ode mě dál. Hele, co, dáme party, já to za chvíli uspořádám, nebojte se, slečno. Tohle mu tady, odflusnu si tady do letodle. Ale myslím si, že právě naopak, oni mají rádi takovéhle věci. Tak, slečno půvabná, dáte si... Jak ti můžu pomoci? Alisino, ne, nemám ještě Alisino povolení, ale půjdeš si ke mně zaspívat hned. Hned jen co seženu tři slepičí péra. Jelej, zaběhni do slepičárny. Yes. Vem jich 10. Ať nežeru. Tak, tím si, pokud se nepletu, bych si mohl vydělat na těch 12 zlaťáků na šlechtický titul. Asi by to šlo, si myslím. No a dokončit jeden z těch konců. Krokosy! Jirka Babiců, no jasně. To by na něj sedělo, přidal by jenom trochu sole a ty brka by osmažil do křupava. To je samozřejmost. Samozřejmost, znouze dělá ctnost. Tak, usmívejte se, hraje vám znouze ctnost. No, to jsem přepálil trošku, ale... Pojď. Ne, já jsem tam nechal všechno žrádlo, já jsem takový idiot. Ne, nenechal, dobrý, budu se muset tady trošku pojíst. A budu mít touhu po pivu. Tak, a jdem, letáček. Já chci ty letáčky, ty šašku. Pojď, já jdu kopat teďka do Ingoustu. Ještě dalších pět streamů. Minimálně. Ježišmarja, ono se to nestakuje, jo. Tak to už asi vím, proč jsem jich nevyráběl tolik. No nic. Tak, hezky. Jen jim to, všechno jim to napiš. Všechno jim to napiš těm práskačům. Takhle je to pěkné. Takhle je to pěkně. Hezky, nádherně. Tak. Jen to tady namrskej. Pokaždý použil jiný kalamář. Šikula jeden. To je za trest party tohle. To je za trest. To srdce roz... To srdce necháme vyhladovět, zničit. Bez srdce se dá taky žít. V téhle hře určitě. Nezmizel ti ani jeden kus žrasa, tak to skvěle zkusíme. Mně tam totiž jídlo jako zmizí občas. Tak, mám všechno. Mám ty letáčky hlavně. Jo, mám. A to jdeme zkusit. Mluvící lepka. Pojďte, tady bude teďka party, vypadněte. Počkej, já si ještě vyberu. Jenom aby jsme věděli. A jedem! Píseň slečny půvabné. Už jede. Co nám zaspíváš, pojď. Hele, jak se držej, hele, zkušeně, pojď. Pojď party. Škoda, že jsem tady sám, osamocený. V přeplněném bytě 3+1. Cítím to ve vzduchu a ve vodě. To se nedrýmuje. Cítím to. To nemůžu říkat ze zdola i z vrchu. Ona to cítí. Jsem díky ní silnější, vlídnější a krásnější. Láska. Ano. Hej. Tak to byla nádherná píseň. 30 stříbrných jsem z toho dostal. No. Tak to je teda hodně blbý, Níle. No jo, nevypili mi všechno to zlatý víno, že ne? Co? Nějaký kroužky zmizelo něco? Nezmizelo. Tady evidentně nikdo nic nesnět. Vraťte mi moje mrkvánky. Já vám tady vyhodím cibulánky.
už takový ubulánky. Kdyby si chtěl někdo polechtat tady někoho na bříšku, tak může dostat pérem z gauče. A my jdeme dál. Hen, valím. Pojď se na to, jdeme na to. Tady ani babica se sapíkem nestačí prostě, tady jsou všichni akční, řekl bych až zlatí hoši, tak pěkně. Co ti zase chybí? Jim tady furt něco chybí. Aj, obilí, zajdem k tomu mlináři a opravíme mu tu chalupu. Ale nejdřív samozřejmě. Tady odflusnu zas, protože už si v tom zase opět dělám bordel, já to nikdy nevydržím dlouho. Zpívání ti šlo ještě, ano. chápu sarkazmus. Takže už mlčím ode dneška jako ryba, jak fučík, úplně jak fučíček. Kašlat na slečnu půvabnou, chceme Lexův koncert. Ano, je to samozřejmě možné, jenže až pomine koronavirus. Teď to nejde, zavřeli by mě a vy byste neměli žádný streamy a určitě byste byli strašně smutní. A když už byste nebyli smutní, tak bych byl smutný já nebo moje děti, protože by neměli tatínka. A ten je důležitý. Tak, rozmlaď to tady prosím, pane mistr. Tak, můj otrok pracuje, já jsem si tady mohl vzít nějaký věci. Já si zase už nepamatuju vůbec, ale vůbec, co potřeboval na opravu těch dveří, protože to byly zas určitě nějaký totální nesmysly, ale co je potřeba na dveře? Buď tohle, nebo tohle. V míře možná menší. A nějaký hřebíky bych si vzal železní části, protože no, pro jistotu, jak komplexní, tak i standardní, že? Nějaký hřebíčky. A sledujte, jak to zas bude chtít nějaký nesmysl. Úplnej nesmysl, třeba, já nevím, tušku a papír. Tak, tady už nějaký, jsem si asi vypěstoval obilíčko. Zombíci jedou pořád na cibuli a online koncert. Teď jsem se koukal na online koncert, kdo neviděl Mixle v Pixle. Super to bylo, děti pařili, já jsem pařil. Mardy potom přidal ještě jednu povídku Děti z Bullerbinu, takže úplně skvělý. A zítra to bude zas, takže dívejte se mnou. Mixle v Pixle, již zítra. No hele, super, já to zmáknu, já to tady odtluču. Ty budeš čumě duchu, jak to tady máš krásný. A vyndáš ruce z kapes, ty jsi to opravil. Kdykoliv budeš chtít, můžeš si tu zdarma umlít mouku. No tak to je super. A co povolení pro Alisu? Tak, použij mlín, nepotřebuju použít mlín. Přemýšlím, že bych si u tebe něco jako takhle pořídil. Ukaž, jestli, jako když to tady použiju, jestli bude nějaký hodnější na mě. Ne, nebude. Nic to nedělá, jenom si u něj můžu namlít mouku. No tak to je, příště mu namelu mamelukovi. Já mu dám. Tady brodím popás v pšenici a on mi bude tady mlít mouku. Ne, yes! Už se mnou chce hovořit, tak co mi řekneš? Mlín je opravený, to je dobré pro biznis. A Alisa chce hrozně moc jít, miluju svou dceru. Já miluju jí hochu a to jsem ještě neviděl. Chci pro ní to nejlepší, takže může jít. To je mi milý muž, ano. Alisiny doklady máme. Což je super. Víc bych to s ní neřešil. A běžel. Běžel. Protože když to stihnu do půlnoci, tak tam ještě slečna půvabná bude a když to nestihnu, budu muset čekat týden a to bych velice nerád. Neodcházejte, slečno půvabná, miluju vás. Miluju. Ne, odcházíte, neodcházejte, ještě neodcházejte. Ne. Týden, já to nestihnu. Tak si jdi.
Stejně tě nikdo nemá rád, máš malý prsa a ošklivý vlasy. Tak jsem jí to nandal. No jo, vidíš. Epak kovář, to je jiný kanón. Ten tady maká i o půlnoci. Co tenhle tady by mi otevřel? Všechny věci, co já už umím dávno vyrobit. Mám 11.37, což je super, trooper. A domnívám se. Vykopej to tady, tady si vyrobím zkratku. Ježiš, tady krtek. Hele, krtek. Nebo hovno. Ne, krtek. Ale teď jsem k někomu vlez na zahradu. Dobrý den, ne, nebojte, nic neberu. Leda tak sekeru. Ale se nějak rozvášnil, ne. To bude zřejmě ten birel, kolový birel. Slyšeli jste o tom někdo někdy? Já jsem to dnes viděl poprvé a potrestal jsem se za včerejší stream té špatné hry. Tím, že jsem si dal kolového birela dalších 30, no tak pojď k tačkovi. Trošku mě mrzí, že mi přijde, že se jako zpomalil ten výdělek z té hospody. Nebo jsem nějak navykl velkým penězům. Rychlé peníze jsou z uhlí prodané kováři. Okamžitě jdu těžit uhlí, ty vogo. Ne, teleportnu se domů teď. Vyházím si zase inventář. Pokusím se si v tom nenadělat pana mrdníka svinčíka. Takže kovové součásti sem. Dřevěné součásti. Povídám, dřevěné součásti sem. Velice hezké. Tak pojď, seber si ty cihličky. Seber si ty knížky a už utíkej. No a skočím natěžit teda, když tak nějaký to. Dojde mu prodávat i ocel, protože ocely já mám docela dost. Já vydělával v hospodě, při každé návštěvě jsem tam měl tak dvě zlaté víno, dost frčelo. Jo. Já právě jako, když tak rozjedu trošku víc zase v jiný biznis, já popravdě jsem na to teďka kašlal a jak můžu vyrábět jenom to stříbrný víno, tak samozřejmě to tolik nenese. Tady jsem něco chtěl. No, nechtěl, tady jsem si chtěl vzít jen tak pár karboušků, vyhodit si tady mouku, protože mouka je zapotřebí samozřejmě na nějaký těsto, ale většina produkce samozřejmě logicky půjde na pívečko, protože pivo, to je to, co v hospodě být muší. Tak. A když není chmel. No, to jsi to přehnal zase trošičku, že jo? Alexo, ale takhle si to dáme. Takhle, šup, víno. Tak, nějaký ten chlastíček, to prostě dává, jako jo, to musím uznat, že vůbec nebyl špatná investice, špatný biznis v tom zainvestovat do chlastu, do těch sazenic jablek, protože ten cider frčí taky a je to za dobrý prachy. No, a teď bych potřeboval vědět, kdo si to pamatujete, s Satane koukám tvým směrem, protože jsi to teďka zrovna dohrál, jak vyrobit tu přísadu na ten zlatý, na to zlatý hnojivo. Protože tam potřebuju, co to chtělo, za humus. Zvýrazňovač chuti. Teď se předveďte všichni, kdo jste to hráli. Je levné a jde to rychle. Zdendo, jo, já se na to zkusím zaměřit, na to uhlí. Takže pojďme. A zároveň je quake, takže já vypiju ještě lektvar rychlosti. A se běhnu za mým obchodním partnerem, protože mám takové tušení, že jsem prodal nějaké bedny. A už by mi to sakra mohlo dávat a stačit na to. A
Tak co je? Proč nikdo? On to nikdo nechce ode mě vůbec snad, nebo já nevím. Výprodej, no. Nikdo nechce vůbec ty bedny. Já jsem smutnej normálně. Mega smutnej. Šperky si za chvíli vyrobím sám, ty. Nulo. Pak popel, toxická miska, něčeho. A extrakt zdraví, jo. Oh, šajzek, ace, to zní strašně. To znamená nahoře vzít popel, jestli tam nějaký mám, přebytečný. Jestli ne, se běhnu. Jeden popel, jo. Toxický roztok. Hele, to se bude určitě dělat tadyhle z toho, že jo? Z té toxické houby. A extrakt zdraví, jo. Přivo, jak se dělá extrakt zdraví. A nebo z cibule. Dobrý, já mám tu houbu, takže tu musím rozemlít. Jo, v pohodě, Kajosku. A vítej, mimochodem, vítej. Vítejte všichni, kdo jste se přišli podívat. Já jsem tady teďka do toho tak zaujatý, že vůbec nevnímám, co se tady děje. Já tu houbu ještě neumím. Nebo se rozkládá zase někde jinde tady. Pojď a ukaž. Co z tebe vypadne? Jed, roztok. Tohle je ono? Extrakt zdraví v destilační koloně, ty vole, hoši, vy mě dáváte. Zdraví asi mám nějaký nebo něco takového, to si myslím, že tady někde bude. Počkej, takže. Tady mám nějaký ty prášky. Zpomalení, zdraví, hele, zdraví mám, takže dobrý. To znamená, nejdřív teda vložím popel, jo, říkáš. Potom vložím jed. A potom vložím... No to nejde. Zdravý roztok. To máš roztok zdravý a ne extrakt. Ty vole, to mi nedělejte. Ty vole. Kde mám vzít extrakt zdravý teda? Já nemám žádnou destilační kolonu. To musím zase ještě vyrobit něco. Ježišmarja. Destilační nádoba. 30 kamene, 4 složitý a 4 kolečka. 30 kamene, 4 složitý a 4 kolečka. Ten. 4 složitý. 30 kamene. Tak. Ukaž mi to. Ochu, ty budeš lámat kámen. Lámej kámen, když to říkám. Tak. A ty kolečka, jo, zrovna 4 mám. Poznámka, vyrobit si 4 kolo, 30. Jo, klo to asi má, ale tak. Musíte být o krok napřed přede mnou a už zjišťovat, jak z čeho udělám ten roztok hlavně, jo. Čuk, čuk, klepu, klepu. Zdravý extrakt je z dýně. No tak výborně, pojď. Tu i někde budu mít určitě schovanou. Ne teda tady, ale... Syrite. Boži, taky zase po 4. Ono se, všechno se to musí rozkládat po 4 zrovna. To se mi vůbec nelíbí. Hen, hen, dobrý den, pane Haďák. Jak jde vyvolávání? Asi nijak, protože jsem mu v tom moc zatím nepomohl.
Pojď! Kde je dýně? Já chci dýni! Nedělej problémy, jak se říká. Yes. Vemu dvě, pro jistotu. Kdyby se mi jedna po cestě nějak rozbila. Ne, ale ten reaktor rychlosti, to je rychlost, to je pohodička, to je pohoda. To je hnedka, nožky má nahoře, bojím se, že zemře, tak ukaž. Já tu dýni nemůžu použít. Já ji nemám prozkoumanou, nebo jako co zase se děje, aha. Proč je v téhle hře všechno na 55 milionů kusů do prčic, já nemám víru. Chcete mi říct, že nemám víru? Kvůli blbý slečně půvabný, která mi ještě navíc utekla, tak já nebudu mít víru. Naštěstí tady byl nějaký dobrák, který mě nechal se vypomodlit. Tak pojď, hochu. Hej! 10 milionů zelených fufňáků. A pojď. Ježíš, to funguje zase samo. Tak ve volném čase bych mohl zpracovat tu mrtvolu, která se mi válí ve sklepě. Já na ní zapomněl, ty vole, ta bude schynila. Víš co, mám tě docela rád, jsi můj jediný kamarád. I ty jsi můj kamarád, kámo. Doufám, že se nikdy nedostaneš domů a jednoho dnes tebe bude lepka jako země. Tak ty jsi dobrý kamarád, jo. Nějaký nový týpek nás oba vykope. To by bylo mnohem příjemnější, sedět tady společně a vzpomínat na starý časy. To zní dobře, ale musím se dostat domů. Jo, jasně, byl ten takový sen staré lepky. Výborně, já už tady mám mrtvolu, z který asi už se nedá nic vyndat, aby se mi nerozpadla pod rukama. Jasis, ajne klejle humus. Srdce tam nacpi, srdce, červ, anebo žlutá květina, dobře. Tak to jsem relativně v klidu, protože červů mám úplně extrémně hodně, jako. Jakože fakt extrémně, tím myslím hodně, jako hodně. Neskutečně hodně, tak. Nevím, jestli už jste to pochopili, ale fakt jich mám hodně, těch červů. Tady vyndám teda to srdíčko. Srdce být, takovej, tak. Vezmu tělo, jdu ho spálit, bude popel, protože popel je zapotřebí, to jste mi taky už řekli, že? Tady mám popel a podívejte, tady to skáče normálně, hele, šup. Zápal, zážeh. Musím si sem donést potom zase nějaký špalky. Až bude čas, ale, dámy a pánové, až bude čas. A to teď nemáme čas. A, koukej. Dobrá pohoněnda, nacpi tam další. Teď mám zdravý extrakt. A jedem. Popel. Jed. Zdraví. Výroba. Prum, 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 prum. Extrémně hodně sajrajtu jsem vyrobil. Tak to nebylo úplně správně. Co jsem podělal? Toxická miska něčeho, ty vole. Tak to nebylo to, to byl toxický roztok. Musím se nad tím ještě za to zamyslet. Vyrobím zatím bílý prášek, protože bílou barvu taky potřebuju. No jo. To nacpu taky sem asi. Tak. Jsem už nic. Jsem prej už nic. Jako dost mě to mrzká a nebaví tato alchymie. Jako fakt, ale extrémně. Protože absolutně tomu nerozumím. Pardon, měl to být extrakt života. Jak mám za sakra udělat extrakt života? Fakt mě to mrzká, tyhle.
Jak mám udělat ten extrakt života? Nerozumím, vůbec nerozumím, co s tím mám dělat. Takže tohle bylo správně, jo, říkáš. Tyve, teď budu mít zase v kapse spousty hnusu. Který absolutně nepotřebuju. Tady si vyházím nějaký věci. Když už jsem tady u toho blízko. Bože růžo. Takže já mám extrakt zdraví. A ještě potřebuju co? Srdce nebo červa. A vydestilovat srdce. Ty vole. To je morbidní. Pojď, ochu, hejbej se, na tohle nemáme čas. Třeba zlatýho hnojiva vyrobit haldu. Silu. Pěkně na sílu. Tak abych tady nezahálel, tak skočím ještě pro červy. Musí se to tam dávat takhle po jednom? Asi jo, co? To je zase tak blbě vymyšlený. No jo, dobrý den, to mi ves. Tak budu mít další srdce, když tak. Evidentně. Tak, tady budeme zamrkveno. Tady bude tak strašně zamrkveno. Vem si 30 červů a běž. Tak. Dobrý den, pane oslík. Tam jsem tam chtěl skočit s kratkou, promiňte mi to. Čup. No jo, tady vidím potenciálního otroka. Dobře. Tak tohle bude můj zombie alchymista. Jsem se rozhodl. Ale já nebudu mít tu blbou víru. Dvanáct hřebíků, pět složitých částí. 12 fošen, 12 hřebíků, 5 složitých částí. Tady nechám tu mrtvolu. Jo, boží. Takhle. Takhle. Bílý prášek tady stejně chci nechat. A... složitý části, jdeme. Ne, nepřijímám žádný železo, ty vogo. Se mi tam zkazí mrtvola, ty jo. Už je to tady korona. Tak. Tak pojď, tady si poležíš, Jochu, tady si pospinkáš, než bude slunečný den a já tě proměním v mého dalšího otroka. Tak, tady se nebude kazit teda, jo, říkáte, neměl by, nějak rychle. Extra rychle teda. Nazdar, bezkosto. Čau. Máme se skvěle. Tady to žije. Já prostě to tadyhle akorát jebnu. Ať to mám vyzkoumaný. Takže, dnes doufejme naposledy. Je to ten jed správný, jo, říkáš? Ne. Ne, počkej, to jsme se bavili o tom, že ne. Ale tam nejde dát nic jiného.
Pojď a funguj, ty vole. Yes! Zvýrazňovač chuti. A teď to začneš valit po milionech. Jdem sbírat pak houby. Dobře. Syrite zničit. Zničit jak krtka. Tak. Tady vyextrahovat pořádný červáčky. Ne, kde vás můžu? Já je nemůžu, oni nebudou proskoumaný, viď? Se zabiju, to je hra tohleto, ty vole, o nervy ale, hra o nervy, to vám povídám. Je to vůbec ještě hra? Ale už, já je odmítám, já už to odmítám, trpět a snášet. A když se nechám ten popel, protože bude potřeba. Tohle sem hodím. Ty syrity teda všechny zlikviduju. Stejně jsou úplně k ničemu. Houbáky tady nechám. Extrakt zdraví, nevím, jestli někdy v životě vůbec použiju, ale... Ale budiš? Tak, teď mi vyrob nějaký aspoň pytel. Hnojivka. Ježíš, ještě potřebuju dva, jo. To je konec. To je konec. Ty syrite jediný, na co byli dobrý, že jsem je tak jako krásně proskoumal a získal jsem z toho nějaký XP-ky. Asi bouchnu flašku sat kyanidu. No. Hele. Je to hnus. Úplně moc s tím nebudu kamarád, jako s tímhle, s tím, to ne. Mě to prostě nevyhovuje. Tak a už jdem chrupat. Ach, lastíček, to je vončo. To je jediný, co mi v té hře dělá radost. Tak. Hlup, vydatně se vyspat. Hele, když už víte, jak to vyrobit, jste na půlce dobrý cesty, řekněme, jak pokračovat. Já s písničkou jdu jako ptáček. Tak, odflusnul jsem si tady tohle, teď se podívám, jestli už můžeš vyrábět konečně nějaký to víno. Pořád ještě ne, strašně pomalej ten zombík na tom vinohradě, ten byl nějaký lamý. To jsem tam dal zase nějakýho Niemanda úplnýho, totálního. Úplně totální Niemand. Co já budu chtít? Já budu chtít určitě tady znásilnit ty houby, co tady mám. Frk, frk. Šílení, jak... Vypracujeme tady dva lektvary. Jako obvykle, za to žádný fufníci prostě nejsou. Dával modrý fufníky, ty. Svíňo. Výborných. Výborných krásných 10. Otázkou je, zdali to bude stačit. A já si odpovídám. Bude to stačit. Tím efektivnější měl si 40% zombie. No vidíš. Já mám 15% zombie. No. Protože už tady jen tak postává, tak já ho možná tady obětuju. Ať nosí. I když tenhle by nosil jenom bedny, to je k ničemu. Já potřebuji, aby nosil tady chlast. Tady se dá taky postavit jako stanice nosičů, ne, to je tato, viď?
No jo, tak to počkej, to já jsem tě vrazil úplně do jiného výklenku, tak to ochu, to by ses tady nudil, to já sem posílám 2 bedny týdně. Pojď. Pojď, chlapče, ty budeš nosit chlast. Budeš vrchní zásobovač hospody, jo jo, výborně, hele, a už razí, nezabloudi a nevypij to cestou. Jeden tady bouchák, jeden druhý znásilně huby, kam jsem se to dostal, to je peklo, absolutní peklo tady. Tak, my se nicméně podíváme na nějaký ty technologie, které ještě bych mohl si dát. Jo, můžu si dát mistra alchymistů, to rozhodně, abych tady byl ještě za větší okurku, než jsem. Kamenný sochy, to je taky jako krásná věc, zářevíry, samý krásný věci, nicméně já jsem se vůbec nevěnoval psaní těch věcí, takže já bych si dal generátor náhodného textu. Protože takový zombík by mohl být zapotřebí. A k tomu psací fígly nebo spisovatelovou inspiraci. No. Do těch beden jsou nejrychlejší misky, říkáš. Výborně. Výroba papíru, jo. Takže já si dám generátor náhodného textu, ať to za mě píše nějaký jelimáno. Tiskarský list, pojď. Ještě už to tady mám takhle, jednoduše. Tak to tam namrskám. No a toho zombíka potom použiju jako pana mluvčího a tak. To už je takových typů zase, že můžu jít jako nazbírat si uhlí a pak ho prodat. A že budu ve vatě. Což je fajn. Tak, já jsem tady totiž měl... Počkej, jakže seš na tom ty? 15%. A co ty, chlapče? 12, ježišmarja, ještě že tady mám tohodle. Se pak musím podívat schválně, který z nich je nejrychlejší. Nádhera, vylepšit po druhé. Pozastav to, protože odteď ze zásady valíš strašně hrozny. A kdybys to prosím tě tlačil do nekonečna. Byl nejšťastnějším ochem. No, vidíte to, už to pojede. Teď ty prachy budou skákat do té kasičky normálně sami. To mi věřte. A kolik by tady zbylo ještě toho hnojiva? Zlatýho 6. To nebude bohužel stačit na to, abych ještě zlepšil ty mý mistry zelináře, tak aby mohli vyrábět zlatou cibuli. A já jsem díky zlatý cibuli mohl vyrábět zlatý hambáček, který budu prodávat na tom kopci. A nějaká práce před náma ještě je, ano, ano. A nicméně si nemyslím, že by to bylo něco, co by jsme nedokázali zvládnout. Jo, tady vždycky zapomenu na to, že na to, abyste vylepšili pec, potřebujete 2 papíry z vepřové kůže. To je věc, která mi trošku uniká. Rovnou kete, hezký večer, dobrý večer, přeju i tobě. Jestli to má nějaký hlubší smysl, vysvětlete mi to, když byste šli zlepšovat si svoji pícku na chalupě, tak jestli byste používali zrovna papír, jako jo, na zlepšení pece. Já ne, leda, že bych chtěl zjistit, jestli mi táhne komín, to je tak možná jako jediná mnemotechnická pomůcka, jak si jako přijít na to, že potřebuju 2 papíry, slovy 2, z vepřové kůže, tyjo, to je prostě neskutečný úkot. Jediný důvod toho, proč mám tu jedničkovou pec, protože vždycky, když si vzpomenu na to, že ji chci upgradeovat, tak se mi úplně nechce chodit pro tohle. Musíš mít čím hasit. Musíš vytáhnout hasiče, to je jasný. Der Vogel a... No, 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 teď už to dává smysl. Vylepšíme na 3, tyjo, to žere energie, co to je za svinstvo?
A teď už tady můžu konečně vyrábět cokoliv. Říkám cokoliv. Tím myslím třeba i stříbro. Které potom budu výhodně střílet. Respektive z toho budu vyrábět náramky. A které budu prodávat krásným drahým slečnám. Řekněme mému srdci drahým. Abyste si to zase nepředstavovali nějak jako jinak. Tak pěkně přihodíme, že ono občas prostě za to musíte vzít vy sami, abyste ty kolečka si prostě nějak nahnali, ty fufníčky vy. Pěkně vyřádíte se na tom, že jo. 24 špalků, ať to lítá, protože mrkvánku je dost a zase budu muset nějaký další vyrobit. Ale hlavně chystají se mi další mrtvoly, samozřejmě sem. Atr. Papírem zapálíš tupec. Jaj, Kajosku, to mě vůbec vlastně nenapadlo. Ale já jsem scout a my jsme se učili zapálit oheň i bez papíru. Haha, dorostly další jablíčka, takže tady se vyházím. Dobrý, další mrtvola není na cestě, protože ten ušatý hajzlínek, komanč, ten ušatý komanč naštěstí ustane ve svém amorálním dovážení mrtvol. Tak, já si tady aspoň dodělám svoji spalovnu mrtvol. Uprostřed lesa. Ale řekněte si to otevřeně, kdybyste chtěli být někde spáleni, nebylo by to v takovémhle, na takovémhle místě krásném. To je pěta, to je pětička, to je pětní místečko. Tak, dokonce jedno ze třech těl. Já už můžu skladovat tolik těl, kolik budu chtít, hele. Tak. Jak jsem na tom s prachama? 11.67. Já bych zašel pak do hospody. Tentokrát už tam nemusím nosit chlast, což je velice příjemné. A co? Jo. To zabírají. Ty jabka zabírají strašně místa v inventáři. Ty jo. Ale sklidím je všechny. Je důležitý, aby mi furt dorůstali ve stejném rytmu. Ve stejném biorytmu. Víte co? Musíte žít s tou přírodou. Mít ten stejný life cycle, jak se říká hezky česky. Takový pěkný slovo český. Tak ty červy si teda ještě zatím nechám u sebe. A i když bych si je... Nejradši bych si je tady odflusnul, ale budiš. Neskákejte do mě hlavně, ty červíci, tak. Dalších 60 jablek. Já budu sajdrový král, jo, budu prodávat tolik chlastu, že na mě normálně skočí i náš prezident. S tím, ať už to okamžitě nechám. Tak. Čuk, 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 čuk. A jedem. Hele, počkej. Ferdo, prosím tě. 15% Ferdo. Můžeš to tady nějak to? On nemůže dělat u lisu. To je... Fuj! Viděli jste to? Málem jsem se zaciklil. To bych nerad. Balzamováním si vyrábíš lepší mrtvoly. No tak ty jo, asi budu mistr balzamováč. To tam tuším je na odemčení, to si tam můžu dát. Jakože jim přidávám ty bílý lepčičky, mi říkáš, jo? To chci. Si vyrobím ultra zombí normálně. Je, teď se budu muset jít vyspat před myší. Protože tady ze mě úplně doslova cákaj. Ty, ale nejdřív si dám vyrobit ten cider. Protože teď ho bude úplný jberry. No to už nestihnu, nevadí. Prospím se, do růžova. No tak to je super.
Kajkosku, díky moc. Zdá se mi to, nebo to lehce seká. Hele, teď tam byl nějaký ten, teď tam byla lehká ztráta paketů chvíli. Zřejmě vedle Sinátor s mojí ženou něco lehce stahují. No, v tuhle dobu už možná jenom moje žena, ale to by mě zajímalo, co stahuje, když tam já nejsem. No to. To prověříme. To pověříme po stream. Který bude i přemýšlet. No to ne, to nemůžu vyrobit něco, co přemýšlí, protože pak by hrozilo, že to nahradí mě. A to byste si pak nemuseli všimnout, že tady streamuje nějaká zombie. Třeba, tak. Hlubou aproximací jsem si to sem hodil. Když pak budu vyrábět tu zlatou cibuli, tak už pak budu moct dělat ty luxusní hambáče, že? Teda. Kde to je? Kde to je? Kde to je? Kde to je? To jsou polévky. Počkej. To už je vlastně, to se jenom kompletuje tady. Jasně. Ano, je to tak. Tady je moc malá šance na to, že vyrobím... Že vyrobím zlaťáčka i ze stříbrňáčka. Na to bych potřeboval být nějaký majster pamper kuchař. Což tam ještě jako úplně nemám. To ještě úplně nemám v malíku. To bude tady někde něco takovýho. Tyjo, dobré sacharidy, jo. Já už můžu vyrábět úplně neskutečné věci. To ani nevím. Tak. Vůně zlata, ta se mi líbí. Kvalitní truhlařina. To jsou věci takové, jako co mi chybí a co by asi jako jsem potřeboval. Pek klenotník, sbírání diamantů, si zatím ne, děkuji. Vzácné věcičky, to si myslím, že by mohlo generovat taky docela slušný zisk. Takže cílem je mít 150 zlatých. Zlatou a stříbrnou rudu si nechávej na balzamování, nedělej z nich jehly. OK, děkuji, děkuji, to je dobrý nápad. No. Počkáme na modlitbu. Tentokrát si ji rozsvítím, protože je naprosto evidentní, že budu potřebovat spoustu, ale opravdu spoustu víry. A tak nebudu podceňovat přípravu samozřejmě. Tak. Je čas si to zase jako trošku srovnat a když už jdu na ten hřbitov, tak si samozřejmě nabrat i tyhle věci. Je tu ještě něco, co bych chtěl dohodit na hřbitov. Není. Tak co? Jo, hele, tady už půjde pana bedna plná zeleniny, takže to loupnu dolů. Říkám, já jako moc nemám úplně problém s tímhle. A jak jsi říkal 200 misek, jo, tak bych mu pak mohl odníst vždycky bednu. S tím, ale... Vyrobím si jednu takovouhle. Tak, naschledanou. Vy makejte. Naberete. Jo. Tady trošičku vody jsem si vzal sebou do sklepa. Protože voda je samozřejmě potřeba pro piváky. Na piv Sony. A on většinou, jakmile nemá vodu, šmelcek, tak to se hned zasekne. A vůbec nevalí, ano. Tak. Tamhle to ještě nechám běžet. Půjdu na hřbitov sklepem.
Raději nechtějí vědět, co stahuje tvoje žena, když tady nejseš. No to já se zeptám, to já jsem zase jako chlapec zvídavá. Goši, pěkně si tady na to rozsvítíme. Uděláme si to tady krásný, že? Pak můžu vyrobit samozřejmě ještě další ty propriety, které tady byly, ale... Tak, já se tady podívám, jestli už... 12 zlatek. Tam jsem v klidu, to už bude. To už bude, a protože je ráno, tak já se pomodlím teď hned ráno, a kdybych to stihnul do hospody teleportem a pak zpátky s lektvarem rychlosti, tak si myslím, že by to mohlo valit docela pěkně. Tak já to jenom si na pozadí tak jako něco napíšu. Tak jako že co to tam valí, že to tak blokuje ten upload. Tak, pěkných 12, a to jsem se ještě ani nepomodlil. Jo, přesně tak, odpověď, no ale tak. Co, když nechceš odpovědět, tak se nesmíš ptát, to nechceš ani otázky. Hele, dobrý, přišlo jich víc, trošku se mi nalákal. No a ono i z tohohle už začnou sypat nějaký prašuláky, koukám. Šlo by se asi i pomodlit za prachy. Ale hele, koukej, to tady furt skáče. Pojď, doj to. Dávej. No. A je ono. Ukáž. O kousek. Takový ohlodaný kousek. O takový ohlodaný kousíček. To nevyšlo. Dobře. Přesunu se do mluvící lebky a zkasíruje. Krásná zlatka 39, jako když najdeš. Výjdu dveřma, vrátím se sklepem. Tohle vypijem a jedem. Turbokačer, zapnout turbokačera. Mám to? Mám krásných 13, takže jsem za vodou. Jsem šlechtic. Přivítejte šlechtice Lexoslava třetího řečerého šílený. Roztržený. Až na zadel. Tak. Dobrý den, chtěl bych poprosit o ty šlechtický věcičky u vás. Počkej, ale to není ještě šlechtický doklady, tyjo, to je až za 100. Teď budu jenom šlechtic. Co to je? To je podvod. Jo, dobrý, naštěstí už to nechtělo prachy, tak to jsem mohl jsem být teďka, ale neskutečně smutný kluk. Úkol dokončen, tak. Ty si svoje získal jednoduše a já obětoval si jich celých 10 let, jsi vpravdě výjimečný muž. To jsem celý já. Tak, hochu. Halo, pane hochu. Myslím si, že jsem docela v pohodě. Tak, šlechtický titul je doma. Říkejte mi lorde. Ale jsem opět bez peněz. No a teď už bych se mohl věnovat víc tomu nějakému hlavnímu úkolu, ať se taky trošku pohnem v tom příběhu, jo. Zase jako o tom žádná, já jsem chtěl prozkoumat toho červa, že jo. Abych ho mohl rozložit na molekuly a oživit si toho zombíka. Všechno víme, všechno známe. Všude jsem byl dvakrát, děkuji za toho červáka. Frk, vydestiluj mi červa. No. Musím si jít ještě pro tekutinu.
Tekutinu balzamovací. Hen hen. Kamže mi to spadla? Tady je! No jo, pojď k tačkovi, pojď. Naval stříbro a zlaté kamení. Jejde. A jak to uděláme tady? Je. Hen, hen, jsem čím dál tím víc roztržený. Mně se mi vždycky berou tyhle ty semínka v inventáři. Jsem z toho potom smutný až rozechvělý. Bylo, jak jsem chlapcovi úplně zrušil tu výrobu, on z toho byl takový jako vyposmutnělej. Lord Chujas. Domčo, nazdar, zdravím tě, jo, skvěle se mám. Úspěšný lov, teda žech. Ano, ano, hlavní je ten zážeh. Takže díky moc, že se zastavil Satané Galat a hezký večer. Užívejte. A já jdu co? Já jdu oživit tu mrtvolu. Bra, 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 bra. Jorik mi říkal, že jsi teď šlechticem. Ano, jsem. Jak se to dozvěděl? Rád tě sleduje a chodí s tebou, protože ho nevidíš. Je teď tady. Sadím se, že jo, haha. Není, protože je v hospodě. Je v hospodě. Jo, docela mi to dávají ty kluci. Tak. Oživ ho. Zžvn. Lup, mám ho. A vezmu si tě s sebou. Vezmu si tě s sebou, hochu. Tak dobře, když už jsem se tady prošel, tak zbytek těch jablek. Tak, ty jsi říkal, že když zajdu na hlínu, tak si to tady docela můžu podojit. Okidoki, já sem přihodím takhle tu vodu, ať může valit hlíňánky. Jdu natěžit nějakou hlínu. To jenom tak. Aby řeč nestála. Rozjedu keramický biznis. Tak jo, val to. No. Pěkně se to rozjíždí a pak se podívám teda na nějaký ty questy a teďka bych... Řekněme od těch 10 do 11 bych řešil jenom ty questy z té hlavní linky. Dobře, tak víc už těžit teda nebudu. Přesvědčilo mě to. Zajdem za slečnou půvabnou. Ne. Tak, pěkných 8,40 misek, jako když najdeš, ale... Tak, já bych potřeboval tu lopatku, děkuji. Tak, výborně. Lopata vyrobená, já samozřejmě si můžu už vyrábět i lopatu tu lepší, ale to budíš. Já bych si mohl i vyrobit krumpáč, jsem takový nesvůj, když chodím bez krumpáče, kdybych náhodou zas pak něco někde potřeboval. Ukaž. Pan dvojkový krumpáč, krumpač ocelový, takzvaně. Je to za dobrý fufníky, takže proč si to nedat? No a teď, kdybyste mě přenesli teda do hospody a pojďme se věnovat těm questíkům. Takže k mrtvému koňovi. Kde je slečna půvabná? Ona sem chodí až ten druhej, že jo? Že sem chodí určitě až ten druhej do prčic.
Ne, chodí sem teď? Protože tu není. A slečno půvabná, už tady po vás byla scháňka. Tak pojďte. Tak pojď, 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 pojď. Je, to je příjemný. Pak, ježiš, to se omlouvám. Jak ti můžu pomoct, drahoušku? Mám Alicino povolení. Jej. Tady jsou ty papíry, teď s vámi může na ten koncert. Výborně. Nádhera. Přidáme jí 2 roky. Díky tomu bude všechno trochu jednodušší. Ta oprava vypadá dost nedbale. Je zřejmé, že někdo to číslo opravoval. Teď potřebují nějakého šlechtice, aby ten papír kontrasignoval. Nechci o to poprosit jen tak někoho. Zlé fámy by mohly reputaci. Ty bys mohl sehnat šlechtické doklady, ne? Já je mám náhodou v kapsičce. Páni, to vypadá dost protizákonně. Ty máš co mluvit, vsadím si, že na tom svém hřbitově provádíš spoustu nelegálních věcí. Kromě toho ti za to náležitě poděkuju, drahoušku. Nelíbí se mi to, ale hádám, že účel světí prostředky. Mám šlechtické doklady, dobrý den. Můžu to podepsat. Takže je ze mě šlechtic. Správně. Šup. Ještě jsem to udělal takhle. To je dobré. Myslel jsem, že budeš vyšší, ani na kráse ti to nějak nepřidalo. Jsi můj jediný přítel, mohl bys mi pomoct ještě jednou. Co je to tentokrát, slečno půvabná? Zoufale potřebuji novou písničku, chystal jsem se zaspívat své staré hity, ale bylo mi doporučeno, abych předvedla také něco nového. Umím napsat text, ale nejsem žádný básník. Pomoz mi, prosím, pomoz mi. Znám jednoho básníka, co by pro vás mohl napsat novou písničku, dobře? Obstarej nejlepší písničku všech dob. Ever. To je tenhle ten vocas, ten zas něco bude chtít. Wagnere, máte životní šanci, můj příteli. Slečna půvobná potřebuje milostnou písničku, kdo jiný by ji mohl napsat. Och, jsem plný vzrušení a rozrušení, ale co když napíšu tu špatnou? Jste chytrý a talentovaný chlapík, prostě pište o svých pocitech. Potřebuji extra inspiraci. Oh, šajze. Odvar z muchomůrky bych chtěl a velmi silný alkohol. Můžete ten odvar připravit. Odvar z muchomůrky červené. Ty vole. Jak mám sakra vyrobit odvar z muchomůrky červené? Jak se to vyrábí? Odvar z muchomůrky červené. To vám tady nenapíšou. Nikde. Šmelcci. Tak co, dokážete mi někdo poradit s odvarem na muchomůrku? Řekněte mi. Co pak co? Tak, ukaž. Jak ty jsi tady na tom? Ano, ano, samozřejmě tatínek by se zlobil. Jak v noci? Už je den. Tenhle maká, ty koukej vylíz z baráku. Tadyhle taky úplně mega uhlí, jo. Já jsem tak strašně chtěl dostat. Nejde to. Nejde to. Hen, hen. Ty bo, já se ho tady valím, já jsem úplně extrémně výkonným hochem. Ty mi dáš nějaký ten štemplík, když už jsem pan šlechtic, zochu. Doufám, že mě teďka neupálí ten borec. Oh! To je dost drsný. Můžu to zkoumat? Nemůžu to zkoumat. Alespoň prozatím. A je taky, mně přišlo jako divný, že je tady hrob de facto, který je strašně zkažený.
ale fakt strašně zkažený. Co by se stalo, kdybych ho opravil? Povaříš muchomurku a skladíš v alkoholu, no to... To mě napadlo rovnou, Kete, ale... Ale jak? Jak to provedeme? Takže, počkej, tady... Rozhodně seberu nějaký ty muchomůrky. Uvidíme teda, kolik jich pak ve výsledku nakonec bude potřeba, jo, ale... Budíš, já se jdu podívat, jestli tady půjde prostě uvařit. Někde, v něčem. Tady je bobulový džus, murkříček. Tady rozhodně ne. A tady... Ah, sledujte. Takže já potřebuju 3 houby, dobře. To poněkud kalí dnešní večer, protože musím najít ještě jednu houbu. Jelej, muchomůrko. Jindy se tady válí 10 miliard muchomůrek. Ano, ano, to je ono. To je ono. Pojď k teďkovi. Jedem. Jedem jako s medem. To by se dalo potom ještě tím pádem stihnout, teleportem tam zaběhnout. A domastit to. Tak, neříkej mi, že nemáme chlast. Teď ne, on mi to totiž odnáší, on to vlastně furt odnáší, blbec. To je blbec. Ne, nech jenom jeden. No tak to je hovno valba. Ten, ta odejde. No to nedám, to nestíhám, hele. Ale to už ne, to už nemá cenu. Tak to nic, to bude až příští. To už bude až v příštím týdnu. A už ona tam určitě nebude. Jako ještě to zkusím narvat, samozřejmě. Jakmile tady vyskočí, tak to tam hned naperu. Ale obávám se, že to úplně nebude ono. Že to nebude to pravé oříškové, řekněme. No to je, to ještě si odnesu tady ty bedny, jestli už se nějaký prodali. Hele. Je tady? Už tady je, hele. Chlastík. Tohle už tak dlouho netrvá, to... Ona tam doufám, že tam je až do večera, ale... Bojím se, že ne. Jo, buďte tady ještě, slečno. Ježíš, já jsem debil. To je ztráta času. Tady je odvar. Naval mi to. Vydrž. Ne. Dej mi to. To je blbec. On mi to nedá jako nahned, aha. No tak to nic, tak dokonalá písnička bude až příští týden, slečno, protože on je trošku šašek. Nestačí jenom odejít z té lokace? Ne. Tak to se budu muset ještě určitě vyspat minimálně, jak znám tuhle hru. A to už je na pitlík. Nevadí, jdu si tady vyzvednout nějaký prachy, že? Z mé obchodní společnosti. Tak. Tak se mi to líbí. Teď se v klidu dojdu vyspat. Protože tady už není kam spěchat. Ještě bych si tady s dovolením odnesl tu poslední bednu. Ať tam mám pěkně 3. A to znamená, že zítra se už půjdu pochlubit svému obchodnímu partnerovi, že jsem prodal... Kolik? Minimálně 6 už jsem jich prodal. Kdyby tady byla aspoň nějaká historie, tyjo. Musím ještě nějaký... No, já si právě myslím, že až další den mi ten Wagner dá ten příběh pro ní a tím pádem stejně musím čekat další týden. Což poměrně to natahuje zase samozřejmě tu hru, ale budiš, já tomu rozumím, abych to jako neměl hnedka hotový. Tak, mám nějaký dřevo tady ještě schovaný? Ano, mám. Tak... Vyrob nějaký ten chlastíček.
Kolik už máme jablek tady? Nemáme tady nějaký, takže dobrý. Tak já se tady vyhodím, ještě vyhodím ty příběhy. Trošku se prochrupnu a skočím za tím borcem. No a pak už asi se budu moc víc vrhnout na psaní těch příběhů. Co je z těch příběhů? Z toho se pak dají jakoby vyrobit jedině ty lepší modlitby, že jo? Což by mohlo pak sázet samozřejmě zase víc víry a víc těch jako proprietek kolem, řekněme. No, tak prochrupni to jen tak třeba do 12. Když už tam půjdu, tak se stavím u toho Wagnera. Tak, ukaž se, jo počkej, tady bych mohl tu hlínu nějakým způsobem nahodit. Jo, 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 jeď, makej na tom, ochu, makej na tom. Použít mrtvého koníčka. Hele, hele. Jsme v háji, začali mi růst kluby na podivných místech. Sejdeme se v noci u mořských útesů poblíž horské pevnosti. Tento natahuje, uši, tento natahuje. Rovnou ke té dobrou, dobrou. Dobrou s kobrou. Ne, nebudeš se mnou hovořit? Tak se mnou klidně nehovoř. Spolu taky asi biznis dělat nebudem, chlapče. Nevadí. Jsem spokojeným hochem, dojdu se pokecat s mým obchodním partnerem. Výprodej zorganizován, chlapče. Skvělé. Máme teď slušný podíl na trhu, což je dobrý základ pro náš plán, ale pořád potřebujeme podporu od Královské rady. Myslím, že vím, jak získat plnou podporu Královské rady, až budeš připravený, můj příteli, podělím se s tebou o ten plán. Jaká byla večeře? Večeře byla velkolepá, díky ní máme částečnou podporu Královské rady. Myslím, že vím, jak získat plnou podporu Královské rady, až budeš připravený, podělím se s tebou o ten plán. Finální plán. Tak co dalšího stojí mezi námi a tou vysněnou prací? Myslím, že jsme dosáhli všeho, co jste chtěli. Šéf Královské rady není členem gurmánského klubu. Ajajaj, ale má svou slabost. Co to je? Půvaby, slečny, půvabné, jestli víš, co tím myslím. Mrk, mrk. Aha, takže slečna půvabná je jedinou osobou, která se u něj může za mě přimluvit. A ty vypadáš jako ten typ chlápka, co by to mohl zařídit? A to je celé. Jednoduchý, přesto elegantní plán. Výborně, v noci seženeme ten. Nějaké konkrétní instrukce? Ani ne. Vždycky jsem dával přednost dobrému jídlu před společností ženy. Haha, no taky. No to je jedno, to nebudeme probírat. Dej mi vědět, až ji získáme na svou stranu. Dobře. To zní už jako easy business. Tak já. Tady dobrý, asi nemusíme řešit. Stavím se vybrat nějaký výpalný, že? Trošičku. No. Jinak, čtvrtek, pátek jsem si vzal dovolenou, parto. Takže je tady určitá možnost, že bude třeba poobědový stream s speciál s Ondrou, s juniorem, protože mě o to neustále žádá a já jsem si sehnal teďka kodovací hru, to znamená učení programování pro děti. Tak si myslím, že by to mohla být legrace. Je to sice pro děti od 6 let, ale on je poměrně na matiku dobrý a na logický myšlení, tak uvidíme. Uvidíme, třeba to dohraje do nějakého kola, pak samozřejmě zjistíme, že už je to až nad jeho síly. Nicméně by to mohlo být dobrý. Je to hra zdarma na Ubisoftu Rabbids Can Codes. Jakože můžou programovat, kódovat. Takže se na to určitě podívejte. Mně osobně to přijde fakt dost dobrý. Jo, nosí to sem dobrý, chlast sem nosí. Já bych mu pak mohl zase přisolit s tím chlastem.
Tady si skočím pro jabka, protože ono se zatím, řekněme, smrákne. A já tím pádem budu moci dořešit toho Wagnera, který mi dá tu písničku a všechno to vlastně budeme směřovat k tomu příštímu týdnu, kde on, nebo respektive slečna Půvabná mi dá, yeah, mi dá samozřejmě instrukce, jak jako pokračovat dál. V našem vztahu čistě obchodním. Já ji poprosím, aby jako se přimluvila za mě ve městě a tady a tady a tady. Ona už ví, že jsem šlechtic, takže se asi vzpouzet nebude. No, uvidíme. Takže někde nahoře u lesa se sejdem a já ho budu muset ještě určitě jak blbeček vylečit z nějakého vlkodlaka. Nebo co to se s ním stalo. Psal někde tady. Tak si myslím, že to bude tady někde nahoře. Večer. A už se smráká, takže bych se aj prošel. Jen tak na hambáka. A zkusím ho najít. Protože mě samotného zajímá, jak to vlastně všechno dopadne. Je tady klacíků. Je ta pevnost, jo. Pevnost, doši, to je parádička, krásička. Stojí král, král všech cikánů, nebo cikánský baron jsem. Jo, mluvit se mnou nechce. Jo, tady je ten hrbáč, kterýmu bych mohl střelit tu dýku. Dozad. Za 37,50. Proč ne? No už jsem zase na hezkých 2,60, což je taky fajn. Tam na ten útes. Už tam jdu, zpátky jdu. Na. Tak já jsem si tady mezi tím něco prodal, že? Tady je krásný útes. Čekám tak do půlnoci, zatím si tady zakopu. Natěžím si nějaký klacíky, oni jsou furt potřeba. Ačkoliv jsem se tomu předtím tolik bránil. Tak hochu, kde seš? Haló, pane hochu. Tady, uklidím jim les. Hele, už je půlnoc. Už je fakt půlnoc. Tak kde seš? Se ptám. Tady myslíš? Kajkosku? Je to ono? Jako podle toho popisu... A už. Wagnere, kde jsi? Ahoj. Ježíš Maria, co se ti stalo? Och, zůstaň, kde si mám meč. Klídek, to jsem já, Wagner. Co se to stalo? Ten odvar z Muchomurky Červené, zdá se, že legendy zmiňovaly pouze část účinků. Napsal jsem tu nejlepší písničku na světě, ale čím hlouběji jsem se nořil do své duše, tím více jsem se proměňoval v tohle. Když jsem ji dokončil, stal jsem se tímhle. Slečna Půvabná mě nikdy takhle milovat nebude. Wagnere, to je mi strašně líto. Pořád to za to stálo. Tady je ta písnička. Šup. Kdo je tam? Je to nějaká příšera, snaží se zabít tohohle nebožáka. Ne, jen jsme spolu mluvili. Seberte ho. Nechte mě jít. Jsem synem lorda velitele. Odveďte ho do horské pevnosti. Ajajaj. Co to tam měl na tom ksichtě? Dobrý, mám nejlepší písničku na světě a on je bohužel mrtvý, budiš.
Dobrý den, nemůžete opustit. Zkusíme použít nějak můj vliv. Zákaz vstupu, dobře. Mě třeba zajímá, proč když už jsem šlechtic, tak mě kruci řízek nikdo nechce pustit do města. Tam bych se chtěl podívat. A nebo že bych to zkusil. Tam proniknout, sledujte. Jak se to dělá, jo? Hlavně nenápadně. Já jenom tak tady procházím. Pohodička, nikdo si mě nevšímá. Já se tvářím jakoby nic. A najednou, hele. A zrychlím. A jdu do toho města, jo? Koukej. Dobrý den. Uzavřena. Městský pas. Chci pokračovat do města, ale nejde to. Nemám ten městský pas pojebaný. Minule, když jsem ho získal, tak mě trefil blesk. Svět je nespravedlivý. Co se dá dělat, no? Jo, tohle je past, tudy nechoďte. Ty jsi to zkusil? A co se stalo? Žim. A už vyběh hnedka. Jaj, není pšenice zase. No, hele, tak už vyrábí zase nějaký žluťáky. Já bych mu to mohl takhle dát, jakože to chcem do nekonečna a on až to sem dokulí, tak dobrý. A já tady mezi tím zpracuju ty stříbrný hrozny a to si už vyrobím sám. Nejde to, zemřeš a probudíš se v posteli. Aha, tak díky, tak to nemá cenu nějak jako pokoušet zatím. Hvízd. On už teď bude vlastně vyrábět jen a pouze zlatý džbery, takže v tomhle jsem v klidu. Pik, pik. Takhle to sem mrsknu. A teď se pojďme podívat na ty NPCčka, kdo co ještě potřebuje. Takže. Všechno se točí kolem slečny Půvabné. To jsou úplně psychopati. Tady jsou všichni závislí na slečně Půvabné. Inquisitor. Tam už mám 75% reputačku, takže se tam zajdu podívat. Tohle všechno už mám hotový a ve výsledku po mně nikdo zatím asi nikdo nechce nic. Takže v pauze, než bude zítra. Zítra je Inquisitor, takže dneska bych se mohl trošku podívat na ten rituál u toho hada, z čeho že se dělala ta fontána tý krvet, jo. Já budu muset pak zase objednat mrtvoly, aby mi je začal vozit, abych mohl do té fontány teda nalejt krev, protože to zříkal. Kdo mi to minule říkal, že tam bude potřeba spousta tý krve tam nalejt? Krvavá fontána je 5 kostek, 5 leštících past a 1 sada. Opravárenská, jo. 5 naleštěných, 5 past a opravářská sada na kámen. To nedává žádný smysl. No, to je jedno. Takže 10 kostek, 10 leštících sad a 2 opravárenské sady. Temné orgány z mrtvol, brát, jo. To se musím podívat. Schválně pak u pana Inquisitora, jakým způsobem to udělat. Takže, tohle nepotřebuju. Já potřebuju leštící pastu, prosil bych 10krát. Pracuj, čudlíku, tak. Doufám, že už tady čudla není.
Takže necháme tady tohohle čudlíka pracovat. 10 naleštěných si myslím, že tady bude někde. V kameni. No jo. Jo. Full house. Mám tady takzvaný full house, ale nevadí. No protože zase s sebou už nosím spoustu pitlovin. Tohle nepotřebuju, to už zase zničit jak krtka. Tohle použít naopak. Šup. Se trošku rychleji zejbu. Tohle odhoď. Hezkých 10, odměřeno. Takže to bylo tohle, leštící pasta a co bylo to třetí do prčic? Pamatujete si to? Já už jsem to zase zapomněl, blbec. Jo, opravárenská sada na kámen, už vím. A na to potřebuji hlínu, dobře. Tak tenhle než to ukydá, tak já si skočím pro hlínu. Jo, už jsou dozrálý jabka, výborně. Počkejte ještě, když už jsem u toho. Tak, ať mi ještě něco doveze. Podíváme se na to. Jak se říká, podíváme se tomu na zoubek. No jo, s touhle lopatou to bude házet samo normálně, to bude házet samo. Dvojková lopata. Temné orgány z mrtvol zní dost dobře. To by jim mohlo snižovat zase ty červený ty, viď? Lepky, to by bylo úplně boží. Tak, zase zpátky. Mrsk. Krásné, nádherné, děkuji. No, kam mi dáváš tu leštící pastu, mimochodem? Jo, tady. A jdeme. A pak půjdeme za panem inkvizitory. Hafo modrých fufníků. Jo! Chci modré fufníky. Bude to stát teda spoustu víry, ale to nevadí. My s tím dokážeme žít. Takže jedna krvavá fontána. Takhle. Druhá krvavá fontána. Takhle. Yes. 10 krve. Wow. Tohle je prostě pořádná špeluňka. 20 krve, ty bohu. Škoda, že nejde vyrábět krev. Já mám 20 krve, no tak to je exkluzivní záležitost. Tak pojďme to naplnit. Pojďme mu to rovnou naplnit. Ten, až přijde, se z toho omrcne normálně, hele. Šup to tam. A šup to tam. Jo. Tak pojď. Kde seš? Jo, dada. To je nádhera. No není to nádherné. Já si myslím, že je. Haďáku. Pojď. Už je půlnoc. Je nutné, aby si přišel. Kde jsi? Kde jsi? Vždycky sem chodíš touhle chodbou. Já to vím, že sem chodíš. Vůbec sem nechce chodit. Tak, tady je prodáno, takže já si vyzvednu prašule. Yes, nádhera. Jo, on už odešel, aha. To je velká škoda, to je hlavně jeho škoda. Tak si to mohl užít. Když to tak vidím.
Je mi z toho nádherně. Tady vyvolá kakodémona úplně jak šílenec. A já získám další ty předměty a zase se posunu trošku dál. Takže už se blížíme. Já úplně ten konec cítím. Já snad budu pak plakat. No, ano. Budu plakat, dámy a pánové. Je to tak. Uvidíte mě uronit. Slzičku samozřejmě, jo. Jestli se Galad kouká na záznam, tak to musím furt upřesňovat takovýhle věci kvůli těmhle lidem, co je napadají neustále nějaké dvojsmysly, že? Samozřejmě. Mně to nenapadá. Dobré. Takže, je můj kamarád Inquisitor. Já mu řeknu, hele kámo, ty temný orgány, já bych chtěl. Já chci zkoumat ty vaše temný orgány. Chci vidět ten tvůj temný orgán. Cože? Už se to sem nevejde. Jste říkali, že ten... Jo, ale on nešel zničit. Do řiďky. No. No což. Napíšu si příběh. A on se nějaký kalamář vyčerpá. Tak pojď, Lexo, napiš nějaký krásný. Nenapíšu. Ale tady? Co? Ne, to nechcem. Poznámky nějaký. Pojď. Vypracuj mi tady nějaký poznámky. Tak, ať se tam vejdou. To se tam nevejde, ale vejde. Au, no vidíš. A je to. Rázem doma. Ty jsem dával sem, nebo jak to bylo? Já tady vůbec nemám žádný poznámky. Tak zkus z toho vyrobit nějakou pěknou modlitbu, co? Kombinovanou. Jo, na to potřebuju knížku. On pán by chtěl knížku. Zlatou knížku, jo. Jsou nějaký soupisky. Je těžký, no. To je těžký tohle. Soubor příběhů. Jak se vyrábí... Jak se sepisuje soubor příběhů? Ukáž kapitolu. Mám zlatou. Takže když udělám 3 zlatý kapitoly... by mohlo. Ochu, ale já na to nebudu mít čas, já musím jít dál. No. Na tohle by vás užilo. Tak. To znamená... Tohle chci zničit, v životě jsem to nepoužil. Navíc. Výzkum byl už dokončen. Tak. Jen tak. A jdem na kopec. Lyžovat. Vyraž. Já taky razím. Pane mistr, prosím vás, podepište, že jsme spolu kamarádi a že potřebuju dost nutně obřad v mé katedrále. Ano, monsignore, mohl byste? Velkého obřadu v mé nové katedrále, společně s biskupem pomodlíme se, ano, za návrat vody do města, děkuji. Nemám čas. Potřebujeme, aby se zúčastnil někdo důležitý, ano. To je blbé. Shit was happened. Dobře, čekal jsem, že to bude jednodušší. A on mě takhle vyfáknul.
Získej podepsané pozvání od někoho důležitého, no, tak to je moc super. Haďák tohle, takže teď přijde noc. Tak, zajdu za astrologem, uvidíme. Tyjo, kdo je tady jako nějak důležitý v tom městě? Já jsem tady nejdůležitější. Tohle je špatně. Takovýhle pěkný bufáček jsem jim tady zřídil. Pak jsem se zřídil. No, temný orgány asi ještě nebudou, jak vidíš. Vůbec mi to nenabízí, chlapec. Tak, tenhle jede. O něj strach nemám. Co se stane, když udělám jenom normální hnojivo? No, minimálně tam můžu naházet chmel. Ať má to pivko. Ale už to je jenom tak jako mezi řečí, protože teď už fakt se asi jako blížíme do finále. A tam dám to zlatý víno a úplně to projebu. Tak. Jo. Tak já jdu koupit tu zlatou cibuli, to asi můžu. Zlatou cibuli dám do kupy, zlatý chmel možná taky prodávají, takže... Stejně teďka už ty prachy jako asi doufám, že nebudou potřeba nějaké jako extra, nějaký velký prašule. Jo, ale on prodává nejlíp stříbrnou, takže to je stejně o ničem. Škoda. Si říkáš škoda, škodička. Bez zlatý cibule nebudou zlatý hambáče, no. Ale tak aspoň podojit ten zlatý chmel, budíš. Pojď domů, jdem trošku znásilnit tady tu mrtvolu. Udělám asi ten alchymistický pracovní stůl, ať to tady nějak... Ne, ten psací vlastně. Jsem říkal, že ty příběhy, to tady nikdo nespracovává, já na to nemám čas a chuť. Tak, nějaká ta krev, jako vždy. Tenhle vypadá, že ho zbavím hříchů. Tak. No, viděl jsem i lepší teda. Jsem, počkej, jak jsi to říkal. Ale no tak, takhle. Zombie farma na tu zlatou cibuli, no, na to potřebuji právě ty lepší... Jsem chtěl. Musel bych na to mít zásadu anebo kyselinu. Je něco z toho možno vyrobit? Zde, ano. Jed, prášek, chaos, roztok a tak. Tak to jsem úplně vyřízený. Zásada, smrt, roztok. Vůbec se tím nechci zabývat. Fuj. Tak. To mě nějak nevzrušuje a nebere. Jdu se vyspat.
Mrtvolu tam zatím nechám. A spíš se budem věnovat fakt výrobě toho, tý zlatý cibule. To nezní vůbec špatně. Uspořádat si nějaké to krásné upalováníčko. Jsi plný... Ježišmarja, počkej, když jsi plný energie, probuď se! Probuď se! Jak? No už jsem se lek. Úplně se to začalo kousit. Kousat. A... se mi vůbec nelíbilo. Vůbec, ale vůbec se mi to nelíbilo. Hele, je... jejda. Prosím tě, pojď sem. Já bych potřeboval od tebe, hochu. Jo, on je tady samý mramor. On mi tady zabírá to místo. Dokážu tě vzít taky od tam táč třeba. Makej. Mám to zajebané od mramoru. Na bramboru. Tak, nějaký do zásoby věci, že? To je vždycky potřeba, to je vždycky zapotřebí. Ocelových cihel je dosti. Nějaký kovový části, tak. Určitě nějakou tu pšenku. Ať mám... kromě srdce zjihlého, tak ať mám taky... samozřejmě je chmelím sem, prosím tě, nedávej. Pšenici klidně. No, ty už se na tu mrkvi vyprdní. Tak. Když on prostě ty lesy tady nezavyrábí. Dokonce mi teďka bude tvrdit, že má málo všeho, ty vole. Já nechci furt vyrábět jenom stříbrnou cibuli. No, uvidíme, budu tam muset zajít. Oh. Strašných věcí zase najednou úplně extrémně. Ne, tohle ne, ten humus ne, prostě zapomeňte na to. Tak. Brm. Co ty na to, hochu? Už lepší, ne? A jeď a vař. Ty mi to sem taky namrskni. Tak, něco to lahodného chlastu odhoď. Tohle mu tam přihoď. Tak, kde to máme? Tady. Nazdar, Klutovláďu, čau. Tohle nejsou tanky, tanky budou ve středu, což je zítra vlastně. Jo, zítra budou už tanky, Klutovláďo. Neboj se nic. Tanky jsou vždy ve středu a v neděli, plus občas nějaký ten speciálek třeba se Sinátorem, když se zadaří. Tak, tady si urodím tu nitrožilní tekutinu, řekněme. No a přijde teleport na maják.
Protože já tady mám nějaké nevyřízené účty. Tak vždycky si koupím tyhle modrý fufňáky. To se vyplatí rozhodně. A vůbec mi nevadí občas, když zautrácím i za ty červený. Protože těch mám taky rapidní nedostatek, jak jsem si na všechno pořídil ty zombáky. Jo. Tak je pravda, že to prostě jako potřebuju. Tak. Vzácné věcičky. Dobrá věc. My jsme však říkali... že bych si mohl psát ty knížky a tak. No já už to budu mít relativně jako docela dobře. Pak už akorát ta síla víry. To jsou teda jako extrémní věci, jo, co si budeme namlouvat. Co v kytičkách? V kytičkách mám všechno. Až na milovníka včel. Takže půjdu do těch vzácných věciček. Šperkařský stůl si postavíme a bude. No jo, no jo. A jdeme na to. Vum, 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 vum. Tady by se hodil ten lektvar zrychlení, ano. Vum. Stavím se v hospodě pro výpalné. Hospodo, kromě piva chci 18 stříbrných, dobře. Dobrá prácička. Co vlastně chtěl ten Gerrit, jo? Hliněné střepy, no, to jsem zvědavý, kde vezmu ty hliněné střepy. O tom on nějak hovořil, ne? Ale už si nepamatuju, kde. To budu muset zjistit. Neplať se tady, knedláku. Pan Zelenáč, Zelenoflusáč, a.k.a. zásobovač hostince. A teď co? Teď jsem potřeboval vzít tebe rozhodně, protože tady máš jakože mega práce. A chtěl jsem si vyrobit ten šperkařský stůl. A doufám, že z toho budou pak strašný šišky. Tak, ukaž. Zde je to čestné místo. To je úplně jasný. Tady se bude výjímat úplně nejvíc, nejvíc, nejlepší věc na světě. A ukaž. O, je na to potřeba víra. A zlato. A já nemám zlato, ale žádný. Vůbec nemám žádný zlato. Tyjo. Z čeho padá zlatá ruda? Tyjo? Co, Kajkosku? Jak tam jsme na tom se zlatou rudou? Zlatej rudla. Z čeho padá zlatej rudla? Já mám jenom stříbro. Což jsem teda mimochodem zklamaný. Jako myslel jsem si, že ze stříbra taky budu jako vyrábět něco. Já tady budu potřebovat ještě diamanty, no to je hnus. Ze železa jo, a mě z nich padá ty vogo. Vážně jenom. Zatím mi teda z toho nepadlo ze železný rudy, počkej, já ji zkusím nalámat sám. Ona třeba nepadá zombíkům, hele. Co si člověk nerozpitvá, sám to jakoby neměl. Vidíš? Blbej stříbrnej nugget zase. Mega smutnota. A ještě mám síru teda, no. To je taky další věc, která je mi poměrně hodně k prdu. Tak. Zasadím si ještě ty zlatý chmely, ať můžu vyrobit to zlatý pivo. Pohnojím to jenom standardním teda způsobem. Ale jak se říká, co se dá dělat, musíte v nouzi sprznit přítele, teda poznat přítele, jsem chtěl samozřejmě říct. To je jasné, to je jasné.
Tak trošku zahnojit. Chmelíček už tam nedám, tak... Takže jasně pojedeme ve zlatém víně. Že kdo nejede ve zlatým, jakoby nebyl, nějaký ten chmel taky bude zapotřebí, alespoň stříbrný pivko, ať se penízky sypou, jak se říká. Tak. Poslední chmelový extrakt bych si tady dovolil. Tak. Pěkná práce. Jo, kruto Vláďo, já vůbec nejsem náročný. Já jsem od přírody hodně skromný člověk, takovej skromnej, ale nejlepší. Jako takovej bych si dovolil říct, že to prostě takhle jako mám rád. Prostě já už beru jenom zlato a drahé kamení. Takže ukaž mi technologie. Technologie nacházení diamantů mám. Ty, já si to ale nechci kopat sám. Od čeho tam mám ty mordoráky, ty vogo? Jenať kopou oni. Sbírání diamantů. Tady najdu diamanty, kde asi? Síra, vápenec, spirit, ty vogo. Vůně zlata. No, OK. Tak já si pak nahodím ještě vůni zlata. To by mohlo být to pravé oříškové, řekněme. Co je, máš ještě furt co dělat? Máš a dřeva. Je, my máme dřeva. No tak jo, tak já jdu spustit asi obřad, ne? Ježíš, už tam druhou mrtvolu. Jsem na ní úplně zapomněl, moment, mě tady hníje mrtvola, ukažte jak kvalitní je. Ježíš, tak ta je špatná, to je ale mega špatňan, počkej, tak s tím se vůbec pádat nebudeme, jo. Hele, hned srdce pryč, protože jsem si samozřejmě zapamatoval, že to budeme potřebovat. Můžeš koupit u obchodníka, ty vogo, nebudeme kupovat zlato. To jsem hodně podělal výmutím. No to je jedno. Viděl jste, spálím. Vycucnout krev, nějaký tuk, ať můžu udělat cvičky, že? Co jíme, všechno mu vyndám a tohle potřebuji na tu bílou barvu. Protože si postavím urnový háj, já chci být nejlepším urnovým stavitelem ever. Tak, poraď prosím, kdo je tady v tomhle městě nejoblíbenější. On mi to ani neřekne. Od někoho důležitého. No, kdo je tady důležitý v tom městě? Kdo je ve městě nejdůležitější? Kdo je důležitější než já? Nikdo. Já vám odpovím. Tak. 2, 4. Tadyhle ty nahoře budou hezký. 5, 6. Uvolněný inventář se tomuhle říká hned. Spust to kázání. Jedině Lexa, přesně tak. Zlatý Lexouš. Co má rád ty diamanty, že? Tak, hezké. Házejte to na podlahu, jako vždycky. Já si to pozbírám. Nejsem vybíravým hochem. Pomodlemeš se a házejte to znova na podlahu. Nebojte se to, ano. Parádička, krásička. Hmotné dary jsou vítány. Odkládejte do kasičky u vchodu. Ne, že to zase někdo vykrade, jak minule. Yes. Jen dávej. Dávej, jak se říká. Tak. No, mohl bych si ji vybrat. Nebudu dělat, jakože ty peníze nepotřebuju, že? Protože je potřebuju. Tak, děkuju. Děkujeme za ty dary. Někdy se třeba pověnuju tomu kostelu, ale já chci hlavně ten příběh. Ten příběh košatý, macatý. Pane, vy jste načatý. Ne. Potřebuji nějaký ještě zlatý. 4 zlatý hrozny a on tam zase vrhne to víno. Já sem naopak vrhnu ten chlast, ať si to vyzvedne.
A teď potřebuju to hnojivo. Na tu zlatou cibuli, hele. No, prostě už nelze jinak. Myslím si, že jste říkali, že vyvařit to srdce, co? Jasně. Ze srdce bude ten jed? Nebo zase budu muset jít na houby, jo? Ze srdce bude asi život, co? To asi nebude na jed. Já si zatím rozemelu tady kosti. Vyrobímeš si ten prášek. Chlast je slast a past pro všechny lidi. To si řekněme otevřeně. A proto co? Lexa. Bez alkoholu. Bohužel došel. Pan Bírel. Pan Bírel s kolovým oříškem došel. Ale můžu říct, že to není vůbec špatná věc. Já si to dopřál. Abych si dopřál trošku toho cukru. Který obvykle nemám. Takže vyběhnu ven. Jo, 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 ten život si tady uskladním. Tak, protože budu potřebovat klasicky ten jed. Jedíček. Papírový blivajs. Pozor, a pak už budu moc vyrábět i ten lis. Lis vlastně na papír. A zombíka si dám jako sazeče a budu vyrábět jeden příběh za druhým. Tady to pojede. Kde jsou houby? Nával muchomůrky. Jdu do lesa. Tady to musí úplně oplývat muchomůrkama. Houba, jedlá houba. Ná, tady jsou ty správný. Červenáčci, takzvaní. Pojď. Uděláme se takový menší námel. Hele, když člověk potřebuje, tak prostě vomochu můrko nezavadí, jo. To je klasika. To je prostě klasička. Hele, koukej, tady, ano. Pojďte k tačkovi. Pojď do kapsičky. Ještě bych se mohl podívat na bábu, jestli je v noci venku. Jestli se sluní při měsíčku a pokud jo. Si vodní. Ano, sluní se při měsíčku, je to dobrý. Obchoding. Ona má to zlatý jablko, to taky pro někoho určitě pak bude, ty hoga. Začíná mít strach zdraví, smrt. Řád jet. No. Nemá toho moc. Nejsou ty její zásoby úplně největší. Máš zvýrazňovač chuti. Bábo. Ne. Drahá je jak čuba. Ale nedávám zadarmo nic prostě. Maximálně si můžete od ní koupit žáby a lízat je doma. Jestli budete mít halucinace nebo ne. Dosy, nazdar, nazdar. Chlast, slast, ano. Sedmá vrstva, sedmý schůdeček, klásce jenom sedmý schůdeček, schůd stoubed a tuzemáček. Misku s jedem, ne extrakt, ale když to tak bylo, fungovalo to, ne, i s tou houbou, jak jsem ji nějak tady zničil, vydestiloval, nebo ne, ty vole, ne, to mi neříkejte, ale. Bylo tohle ono, ne? Ukáž? Jestli tady vyrábím celou nějakou hovadinu, tak budu smutný kluk. Ne, dobrý, hele. Jed extrakt. Takže vyrobit víc, víc, víc. Ono se to hodí. Vrk.
Tady si to naštěstí odmakám sám, že se na to nemusím spoléhat. A pokud se nepletu, tak je den slečny půvabné, takže se na ní půjdeme podívat. Protože od té se teďka odvíjí asi úplně všechno. To je teď takovej místní středobod normálně vesmíru. To je Rostock Extract ve zkumavce. Aha, tak jo, tak super, tak děkuju. Já se špatně vyjadřuju. Já vím, že vy, co jste to hráli, vy musíte úplně brečet u těch obrazovek. Tak, do mluvící lebky, tady bych si vzal prachy. No jo, tak 50 stříbrných. Tomu už říkám vývárek. Tak, teď za tou slečnou půvabnou. Já už nemám ten lektvar zrychlení. Sakra práce, teď budu chodit pomalu, jak nejčí pomalouš. Teď jsem si zvyk na tu mega rychlost. Budu úplně smutňák. Prší ještě na mě, no. To je život. Přátelé, je tohle ještě vůbec život? Slečno půvabná, jestli tady nebudete, tak já už nevím co. Můžu ti pomoci? Mám dokonalou písničku. Speciálně pro vás. Úkol dokončen. Ukaž, podívám se. O, jak sladké. Až mám motýlky v břiše. A tak to jsem asi nepotřeboval vědět, slečno. Kdo to napsal? Jeho láska je tak rizí. Je to skutečné vyznání lásky, chápe mě. Napsalý básník, který tady v krčmě psával, je do vás zamilovaný. Vzpomínám se na něj, byl tak stydlivý, ale kde je teď? To nevím, jak to vysvětlit. Byl zajat strážemi a teď je v horské pevnosti. V jeho současném stavu nemyslím, že zůstane naživu nějak dlouho. Drž mě, jdou na mě mrákoty, musíme ho zachránit. To je zas můj úkol, že jo? Já to věděl, ty vogo. Vypadá to na dokonalou příležitost pro astrologa, aby ukázal, jak moc mu záleží na jeho dceři. Což bude trvat další týden, ty vogo. Než se setkám s panem Ocasem. Tak, zabývala se někdy marketingem. Zajímalo by mě, jestli byste mi mohla pomoct. Ano, zpropagovat ve městě mou společnost. Mohla byste říct všem, že máte ráda zbytovní zeleninu. No to je název jak hajzl, to bych určitě vymyslel lepší. Že vám pomáhá zůstat krásnou. Je mi líto, co pak neslyšíš, jak to zní. Hřbitovní zelenina, ano, i ta ženská je marketingově nadějnější. Hřbitov je posvátné místo a naše zelenina je opravdu dobrá, můžu vám zaplatit. Nepotřebuji peníze, ale mám ráda šperky. Ve městě už notně dlouhou dobu nemají nic nového, jen staromodní prsteny a náušnice. Slyšel jsem, že jsi poměrně nadaný, že si kostel vyzdobil. Co kdyby si mi vyrobil nějaký šperky, ty vole. Něco s motivem hřbitova, já pak zpropaguju tvoji společnost. Navíc, jestli tvé šperky budou dobré, můžu jich ve městě spoustu prodat. Ty vole, ještě zase šperk. Tak dík, bábo, ty vogo. Nepomůže, nic neudělá, já jsem smutný, já jsem tak smutný kluk. Hej, co ten tvůj synátor, kapitáne? Kapitáne, buďte co k čemu. Pro boha. No. Tím se nám to začíná zase poměrně jako komplikovat. No. Takže haďáka, slečna půvabná, na to makáme. Kdo je ten důležitý člověk, který mi to podepíše, ty vole? Nikdo se tady se mnou nebaví, já jsem tak nedůležitý. Oba palce hore. Všechny palce, co mám, dávám hore. Protože jinak to nejde. Nedávám co na práci, já jsem strašně unavený. No ty mě taky bavíš vždycky, to je hláška nehoráznýho kalibru. Já už asi pojedu jenom ve chmelu, tyjo. Prodej mi nějakou pšenici. Já ti to podepíšu. No, kluci, musíte se semknout. Víte, jak se to říká? Semknout a utvořit tu komunitu. Komunistu, hlavně ne komunistu. Ty vole, ale Josefe,
jak my to uděláme. No já každopádně koupím stříbrnou cibuli, kterou budu muset potom hnojit tak dlouho, dokud nebudu mít dost zlatý cibule. Protože tady nikdo neprodává zlatou cibuli, jo. Co to je? Klasický hrobař, 6 hodin a nic z toho, je to hrozný heroin. Je to strašný, ty vole. Prostě, já si vždycky už říkám, teď už se konečně někam dostanu a posunu. A oni, dobrý, seš úplně k ničemu. Já bych se třeba chtěl dostat sem, nejde to. Jak se tam dá dostat, že jo? Mě už nic nenapadá. Ten blbec mi nic nepodepíše. Tyhle ty lidi tady nechtějí se mnou kamarádit vůbec. A všechno je to vyrob si sám. Tak schválně. To je o ničem. Tady můžu těžit do zítra, že jo. Pak to nalámu a stejně z toho prdlajs bude, takže to jako od toho mám ty zombíky, z tohohle zlato nepadá. Tady pohodím mramor. Tady se ještě nezazelenalo, budíš. Chmel jsem vlastně koupil už rovnou hotovej. Takzvaný granule, granulovaný chmel. Jako tahle hra je fakt jak heroin, to je strašně špatný, to je tak strašně blbý, až je to genitální naprosto. Val, hochu, didi, val. Didi, je, orio. Počkej, já jsem sebral spoustu železných cihel, že jo. A jdu teď s nima úplně do řiti. Takže, já jdu sem dolů. Pomuchlat se s těmahle troubama, aby mohli už vyrábět konečně zlatý věci, případně. No, teď jo, teď mi jich dovez, mi jich třeba ještě 10, ty. Tak, ten hoch už může samozřejmě svou kvalitou konkurovat všem vocasářům, jenže já mám málo zlaté cibule. Takže tenhle bude určitě vyrábět normální cibuli. Já použiju ty semínka a použiju to brutální hnojivo k tomu, abych měl aspoň nějaký zlatý písky. Jo. To znamená, teď jsem tam dával to a teď tam budu muset dát tohle ještě. Ať uspíšíme i tu rychlost. Doufám, že to zase nějak nepřeženu a nepřehnojím to. Nepřehnoj. Hele, mám tam nasázet rovnou tu zlatou. Namnoží se mi. Jo, vlastně nemůžu, protože to je málo. On to sází zase po 4, blbec. Já tam dám tu stříbrnou. A budu doufat, že to jako zabere, no. Dík, Kajkosku. Takže kvalita. Čas. A tu stříbrnou. Tak, děkuji. Jsem ve městě celý den, tak se když tak zastavte, kdybyste potřebovali poradit. Tak. Já si zpracuju zelí. No, takže ty důležité věci já nedokážu vyrobit a tady můžu vyrábět do nekonečna mrkev, tyjo. No nic, aspoň mi vyrob nějaký zase mrkvánky. To
Tohle nechci u sebe mít, tohle taky u sebe nepotřebuju. Bílý prášek nacpu nahoru. Jsem v tom nevině. Hele, to by mohl říct každej. Tak, vezmu dolů. Zase nějakou vodu. Ty koukej makadochu, ty tady pořád jenom u toho stojíš. Nesnesu to. Hejbat, tady se bude hejbat, tady se bude valit normálně z těch pecí, se bude jenom kouřit, hoši. Mně přijde, že všichni mi tady nějak leniví. Tady vůbec nepracují na žádném zlatě. Přiložit. Počkej. Tak, přilož. Hele, k čemu je teda to stříbro? To je zase na alchymii jenom. Z toho prostě nic nevytepu, jo? Říkáš. Tak sebe vytepu. Se také trošku prochrupnu, protože tuším, že by mi pak došla energie a budu muset zaběhnout za tím svým kamarádem, obchodním partnerem a koupit si od něj teda zlato, no. Koupit si zlato a být smutnej. Protože mi zase odrbou. Všichni mě okrádají. Správce mě okrádá. Všechno ostatní mám, jenom bych potřeboval buď zlatou cihlu. Jo, ale ona chce šperky, takže já budu potřebovat i diamant. Mamínko, já chci koníčka. Dobře. Ale prosím tě, když už tady v tom jako... Ježiš, Maria, makej. Nenech se zdržovat, když už ale seš v tom, tak nalámej mi... Jo, tak ty nenalámaj. Ty nenalámeš, ochu, ty nenalámeš. Můžeš leštit. Bambuláky tady. No. Můžeš, něco tady prostě takhle jako uboucháš. A nebylo by od věci, kdybys prosím tě jako to takhle ještě nandal. Nazdar. Taky chci zlatou cihlu, jo. Zlatou to by tady chtěl hochu každý. Ale jen některým bude přáno. Zazlatit si. Tak, voda, ideální stav. Pane mistr, já bych potřeboval od vás nějaké to krásné zlaté pivko. A od vás bych naopak potřeboval, pane mistr, abyste to zlaté pivko tady nenosil, jo? Nenosil, to se hodí jen vybrané lahůdky jen nahoru na kopec. Tak, a tady naopak já bych se prošel, že za svým obchodním partnerem. Vlado, čau. To je dobré, protože já ti říkám, že tahle hra je fakt jako luxusní, no. To se musí říct. Hele, takže až pro tohle to splním, tak teprve pak se jako můžeme o něčem bavit. Dobře, ty vole, to je... Vidíte ho, to je šizůňk, to je šizůňk. Ty vole. Kolik bylo potřeba? Je mi zle nedobře. Zle nedobře mi je. Blbý, mě špatně. Je mi tak strašně špatně, proč? Proč všechno stojí takové peníze? Penízky, peníze, já krvácím. Mé srdíčko krvácí, bolí to moc. Dva, no tak jsem naštěstí vzal dva, ano. Já jsem to totiž tušil. A navíc teď nastane noc, takže... Neskutečný, fakt je to mor, ta hra. Hrajete to ty voku vždycky úplně neskutečně dlouho. Ty vole, tady už jsou dvě zase. Ach jo, ukáž. Ani už je skoro schynilej, chudák. Nevadí, všechny upálit. Z nás stejně nebudou žádný dobří pracovníci. No, z tohohle by to šlo. Tady cítím příležitost obchodní. Vidíte to? Tak, vyndám z něj sádlíčko, ať pěkně rychle běhá. To je ložený. No tak ty seš ale exkluzivní chlapec.
to si tě vezmu a hned tě zpracuju. Oživit. On žije. Hop. Budeš můj knedla. A kam tě použiju, se ještě rozmyslím. Tady bohužel nejde udělat zombie sklízeče jablek. Poměrně blbé, ale... Na druhou stranu. Ukaž. Efektivita práce 18%. Jeden z nejlepších zombíků, jaké jsem prozatím vyrobil. To znamená, že... Ty mi vyrobíš tady klidně 100 hřebíků. 36 těhle. A těhle. Ať se to hejbe. A můžu zase prodávat dál ty bedny. Ze kterých teda není žádný jako úplně extrémní vejvar. Nicméně je tam ledasco. Kámen je tak nějak zpracovaný. Opět mi pojď vyrobit pár špalků, protože těch je zapotřebí, ať to můžu všechno spálit. Jsi zvrhlík. No, nejsem. To je falešné obvinění. Nejsou proto důkazy. Tak, pojďme. Pojďme. Tak, máme šperky pro slečnu půvabnou. To je to asi nejdůležitější, čeho jsem chtěl dosáhnout. Všude se mi tady válejí kusy železa. Takže, máme šperky. Mám tady už nějakou cibuli, takže zase budu moct asi udělat bednu. Tohle si donesu do kostela. Bílý prášek tady nech, protože... Ano, tadyhle bych možná vyrobil i nějaký zase porcelánovky, že? Jasně. Šup tam s nima. Kluci makáje, já už tady mám fakt fabriku normálně rozjetou. Fakt fabrika, factory. Tak, podívejte. Stříbrnou bednu se zeleninou. Kapitalista Lexa. Ano, já jsem takový kapitalistický krutor. A tady vyrostla, já jsem ji teď viděl. Viděl jsem, jak vyrostla, jak vyskočila doslova ze země. Yes! 2 zlatý. Hop. 2 další zlatý. Pojď k taťkovi. Jo, je tam. Pojď. Takže, pěkně. Už mám 9 zlatých semen. 6 zlatých cibulí. To znamená, že jdu vyrábět okamžitě. Ještě bych tohle rád sklidil, ne úplně okamžitě, ale dobře. Yes. Tyvo, dobrá práce, pane mistr, pane Lexa, vy jste ale genitální. 11 semínek, krásných 11 semínek a bylo potřeba 24, ale viď. Takže celý tenhle vošmik budu muset absolvovat ještě jednou. Ano, 24 semínek minimálně. Nicméně nevadí. Budu potřebovat určitě hnojivo. Ale co teda si vyrobím? Protože na to mám už připraveno de facto. Kde je ta studená kuchyně? Burger. Jsem s ním. A jedem. Takže já vyrobím nějakých pár... burgerů, naházím je do toho stánku, což bude super trooper. Ten borec se úplně do mě zblázní, pan inkvizitor, a bude chtít se mnou spolupracovat na výjímání temných orgánů. Jaj. Nevadí. Ještě se stavím pro to pivko, už to máš uvařený? Nemáš.
že jeden z nejpomalejších vařičů. Vařičů pivka. Nemá, fakt nemá ještě nic. Vůbec nepokročil, ale tenhle už valí zase další zlaťáčky. To je v pohodě. Já si vyházím ten tuk a tak. Hlavně ty stříbrný znovu zasadím. Na, tohle tady chci nechat. Ano, zlatý příběh. To tady zapíšeme do svých zlatých análů. No, pana Houbu bych tady taky rád nechal, nebo to minimálně zpracoval, dobrý. Takže co mi tady bude teďka chybět ke štěstí? Já si vyrobím tyhle roztoky, pak bych asi z nějaký mrtvoly vytáhl srdce, prostě na husťáka, jak to umí Lexa, že? Pak se uvidí. Z tohohle byl ten debil, ta žlutá blbost. Na druhou stranu tady z toho šlo, ne? Tady z toho šlo vydestilovat. A no, tak dobrý. Řekl Lexa. Dobrý je za tři samozřejmě, ale... Tak z tý sknílý mrtvoli vytáhnu srdce. Můžeš i cévy destilovat všechno a to vydestiluju v tom případě. Tady mám zásobu na mrazáku. Tenhle je stejně takový závadnej. Takový vadnej ten chlapec chudák. Takže já si z něj vezmu masíčko, mírně zamřelé, ale takhle to mají mazlíčci rádi. Potom bych si samozřejmě vyndal teda to srdce, tím tu mrtvolu úplně zničím a pak ji vezmu a jdem. A jdeš, Žochu, ty jdeš, posloužil si mi skvěle a teď honem do sklepa, ještě za panem satanistou, protože chci vědět, co se stane. A tím bych to krásně uzavřel dnešní stream. Myslím si, že příště už to půjde, to už prostě dohraju. To vám povídám, to už bude konec. Tam už mi nemůže nikdo odolávat. Ty vole, on odešel. To bylo vofous. Já na něj úplně zapomněl, jak na smrt. Ty troubo. Ty mě kuro prudíš. To byla veliká škoda, dámy a pánové. Byla veliká škoda. Nicméně vidíme, že všichni makají, pracují a tak to má být. Tak je to správné. Jak jinak byste to jako asi chtěli. A já vám moc děkuju za sledování. Pokud se vám dnešní stream líbil, budu rád za každý koment, like či odběr. Pokud se koukáte i takhle jako ze záznamu na YouTube. No a věřte, že příště už by to mohlo dopadnout. Příště už by... jsem mohl minimálně oblizovat koneček. Jo, to si myslím, že se asi jako dotáhneme někam takhle. Takže díky moc, dobrou noc a mějte se, parto. Čau.